Za chvilku Arianka přiveze Stáňu ze školky. Bam! Ty... kokos. Ahoj! Ahoj! Nazdar! Co to máš? Kde jsi vzala? Do školky. Ve školce? Kde jsi? Tady. Ejko, já padám! Zachraň mě! Ejko, já padám! O, děkuju! Ahoj lidi, tady Tary! A Stáňa! A vítejte u unboxingu hraček! Hraček! Z? Vodu. No, ze šílených nákupů, kde na co Arianka sáhla v hračkářství, tak to jsme museli koupit a to je ten výsledek za náma. Jo! To je tohle všecko! Takže pokud se vám tohle video bude líbit, dávejte určitě lajky, nezapomínejte na to, Arianko. Lajky! A mám krásný šatíšky. Máš krásný žatičky, to je jasný. Kdo ti koupil? Máma. Ano, správně. A jak se chtěla pochlubit, šikula, šikula. To moje veškerá výplata, veškeré mi peníze jdou na ní. Dítě ušatý, můj merch. Stáni merch a Newfika merch na enjoythemoment.cz. Lajkujte tohle video a my jdeme na to. Trhej, Ajko, trhej, pořádně. Pořádně chytí. Trhej. To je teda síly. Musíš víc jíst, Ajko. Ajko, ty se teda vyslá, tak, už jsme se k tomu dostali, ukaž. Co to je? Jo, aha, to je takhle v jednotlivých sáčkách. Tohle je režisérský křeslo. Tady je bodka. Co, taková malá? To je něco... To jsou 3D brýle? Ne, to je nějaká věcička. No a právě sbíráš tyhle ty panenky a takhle ti tu vajíčku třeba dostaneš jenom tu k tomu nářadí, ale panenku třeba vůbec nedostaneš. Tak to nechci. A tady se dá voda. Takhle se tam tomu nacpět do pusy, pak ji zmáčkneš a navyplivne. No jo, fakt to bude plivat vodu? Tyjo. Rovnou rozbalíme ještě to druhý vajíčko. To zbalej. Rozbal to sama, je to tvoje. Ne, já to neumím, rozbal sama. Mám to. Já opa. To je moje. To je moje. Ahoj lásky o děti. A já jsem taky dítě. Víš, to je velký. Jsem dítě. Jsi velký. Ale jsem velký dítě. Jsem velký dítě. To je moje. To je moje. Dej mi to, prosím. Ty už máš jedno, hele, ty už máš jedno tady. Děkuju. To je styl tohle. Rozbal to, Ajko. Máme tady blondýnko. Skoro. Co to je? To je kamera, ne? V té hračce je normálně světýlko. A jako posvětím světýlkem, ty jo, na tátu svítíš. Pěkně. To je fitílko. Fitílko? Světýlko. Oblečení. Hvězdná brána, hele, tady máme hvězdnou bránu. Tady máme režisérku. Jo. Ajka na ní svítí takovýmhle stylovým světýlkem, co bylo u toho. To svítí tady tato slečná. Tohle je osvětlovačka, nebo jo. Světluška? Osvětlovačka. Ukaž mi ji, ukaž. Styl. Mapičko. Ajko, další hračka bude teda autobus? Tak jo, tak ho vem už. Je těžký? Jo. Hodně? Tak. Oni nám nechali prostě v obchodě tohle na té hračce. To nevadí. Nevadí? Když koupíte autobus a aby to bylo zajímavé, musíte koupit k autobusu ještě panenky. Aby vůbec to jezdilo. A prostě nedá je to tam všechno za jednu cenu. Mm-mm. Teď to zaděláš. Aha, on už teď to nefunguje. Jak to? Jsi to rozbila? Ne. Ty jsi to rozbila! Mama to rozbila, Ajko. Nerozbila. Rozbila. Ticho! Stáňa se tam s tím teda pěkně pere, ano. Mami, rozbij to. Manenko, to tě neslibuju, protože to zadělala takovým stylem, jak já nevím, kdyby to bylo, nevím, co to bylo, to tady není ze zlata, zjelo nějaká silikonová panenka. Představte si, že byste ty hračky dali rozbalovat děcku, to děcko by si nikdy v životě s tou hračkou nezačalo ani hrát, protože by navěky věčný rozbalovalo. Koukej. Ty musíš zmáčknout čumáček. Jo. Co? Ty jsi utrhla hlavu? Co? Já to spravím. Ty to spravíš? Jo. Ty jsi jí utrhla hlavičku? Ty je ksichtík. Už má hlavu? Jo. Ukaž. Už má zase hlavu, jupi. Ují, juhu.
To je fakt louzačka v autobuse? To je hodně stylový bus. Největší styl! Co jsi to vzala? Obličky a pak se to takhle sundá a pak si tam je čepice. Fakt? Tak na, já to rozbalím. Můžu? Jo? Ajko, jdem na to. Opa! Wow. Čepička. Jo, čepička. To je pro miminka. To je pro tátu. No, miminka. Koukej, co je tady, hele. Oblešek! A řekni, já mám hustou čepici. Já mám hustou čepici. Jo. Takže tohle fakt jako všechno. Trencle, šátičky, botičky a čepice, jo? Jo. Ale čo? Na obrázku je panenka. Jo, ale to jak má vypadat? No, oblečená. Takže nás podělali v obchodě. Tady je napsaný panenka a není tam, nebyla tam. To je prostě panenka, která umí plavat líp než já určitě. Já tak. Co? To je celý? A co si chce? Já nevím, nějaký... To bylo mými. A teď to je nějaký plavec? Jo, to je na plavání. Ona ale vyloženě plave, protože... Co? Jo. Čum na ty ruce, co se stalo s rukama? No ty koukej, tady máš instrukci, ona to zatočí plavec. Rukama nějak. Janko, to není na oblíkání, to je na plavání, miminko. Tak já musím tam vyhodit. No tak prostě jsme viděli plus minus, jak to vypadá. To není ono, jdem do bazénu. Teď budu mít ruce spolu. Doplava takhle. Jo! Pojď, vítězíš! No tak ne. Dobrá plavkyně. Teď se tady suší na sluníčku. Tak to máme dál? Na rozbaly. Jo. Co to je? To je branka. To je ta branka slavná. To táta chtěl rozbalit. Ty jsi málem ublížil. Sobě jsem málem ublížil. To je asi na trávu. Máš fotbalovou branku. Beru míček. Chytej rukama míček, jo? Táta bude kopat. 3, 2, 1, na teď. Hopa. Chytej. Hezky. Ty jsi dobrá brankářka. Ještě pojď. Teď udělej výhoz, hoď to k tátovi to hoď. Dobře. A chytej. Jsi v bráně a táta kope. 3, 2, 1, teď. Chytej. Hopa. Pěkně. Super. Dej tátovi gol. No! Šikulka, tak jde na další hračku. Proč ty hračky jsou vždycky tak složitě zabalený? Proč to nemůže být pro děti? Hračky jsou pro děti. Nejsou právě, se na to podívej. Děti by se k tomu nikdy v životě nedostaly. Proč? Proč? Děkuju. Fakt tam jsou, já jsem to věděl. Jsou tam nový baterky. Ten prodavač byl na brigádě a byl úplně tupej. Protože na další hračce nám nechal tohle prostě. No vadí. To už vadí. Tohleto. Tohle. Mrkvička. Injekce. A lžička. Všechno bylo tady k jednorožcovi. Jednorožec, nefungujorožec. Nefungujorožec. Trimi. Co je trimi? Trimi? Jo. Try me. Vyzkoušej mě. Try me. Zkouším tě. Haló. Haló. Jo? Jsme mohli to reklamovat. No tak jdeme. Jako už teď hned. No. Holky, nasedáme do auta a jedeme reklamovat nosorožce. Nebo jednorožce, já teď nevím. Ale prostě jedem, hele, tohle jako... Ještě si tam jako, hej, přijdeme tam jako drsní takový ty nasraní, takový ty zákaznice. Proč jste nám nechali na hračkách ty magnety? Proplaťte nám cestu zpátky do Prahy. To stojí prachy. Ne, nikam nejedem teď, neboj. Ty půjdeš na reklamaci, kamaráde, ty půjdeš na reklamaci. Hlídej. Ojojoj, co pak? Ojojoj, co tě čeká? Modelina. Ne, to nerozbaluj ani. Pozdě, ona to chtěla, Ajka? Rozbalíme. Rozbalíme, jo? Já se snažím udělat jednorožce. A tohle je takový trošku postižený jednorožec. Jo, trošku postižený jednorožec, kámo?
No, každopádně plastelina se musí rozehřát, aby se mohla modelovat. Takže to je na dlouho. Six and a half hours later. Mám koně! Mám návodku! Ale holky, já tady chilluju a vy už máte hotovo, ukáž, ukáž. Konečně, konečně, konečně. Ukáž, kde je nálepka? Jednorožčí louka. Tohle celý máš udělat? Tady máš formičky úplně na všecko, už to chápu, ano. Je to prostě, ježiš, pakárna, pakárna, pakárna. A, na... oh, to je pěkný. Pec nám bude spadla, Renko, počkej, mama to zkusí, jo? Pomůže. Ježiš, máma muzikantka, to snad ne. Já to musím. OK. Kdo pak nám ji postaví? Takhle jsem v dětství hrál já a koukejte, co ze mě vzniklo. YouTuber. Tak Ajko, pozor na to. Tak, ukaž. Kde se to rozbalí? Tady. To je na sucháč? To je kvalitka. Tak, dávaj tam správně. To je co, teploměr? Jo. A co je tohle, co jsi tam dala teď? To je injekce. Injekce. Hezky, Ajko. Stetoskop. To vypadá jak krab? Krab. Hezky, Ajko. To je odok. Co říkáš? To je odok. Pro... jako pro psa? Ono je to oboustranný. Aby tě to zmátlo. Ono mě to zmátlo, to je pravda. To vypadá jak nějaká baterka. OK, to bylo jednoduchý. A co děláš? Vůbec nevím, tady je nějaká pojistka. Počkej, co, já jsem tak tupej? Kde jsou baterky, kámo? Tady máš, ne? Ty tady máš. Nebuď chytrá. Budu. Nebuď chytrá. Budu hutit. Hudu? Chytra. Chytra, budu. Svíť. Vezmi odaže. Okay, co mám? Co to je? Prej hezký. Je to lol velký, ne? Ajko, koukej. Vyndej to celý, to nejde? Tak, to celý. No, koukni, co je vevnitř. Víme. Ty jsi nešla, ježiš, ale ty jsou stylový. Jo. To si děláš srandu. Půjč mi to. Mě by zajímalo, proč to tak balí. No, aby to neukradli přece, ne, aby se to neposkožilo, nezničilo. Nevím, napište komentář, proč to tak složitě pro ty děti balej. Tablet. Hele, styl. Je to tvoje nová frajerka? Koukej, Ajko. No. Na mužničky dejte. Je. Hezky. Koukej. Na krásná. Mužnička. Dámy a pánové. Ješ. Arianko. Trhej. Tak. A tady sundávej tohle. Cože? A jen to zvedni, jen to nadzvedni, opatrně, rovně. Ať nepopadají věci. Koukej, Arianka už se češe. Uh-huh. Ty kráso, ty máš takový šuplík v tom. Uh-huh. Kámo, ale ona tam má takových luxusních věcí. Arianko. Cože? Ty jsi fakt holčička. Tohle kluci nedělaj. Hej, ne. Manuál, jak bejt holka. Co? To je jako fakt. To je moje hláška. To není u tebe. To není pro mě? Drzoun. Na tuhle hračku jsem se těšil nejvíc asi já. Wow, hustý. Mám domeček, kdo bude mít rychlejší domeček? Tyhle kostičky jsem v dětství vždycky chtěl a neměl jsem je. Arianka ještě neví, ale víc si s tím budu hrát já než Arianka. Slyšíme, kolik mám to šikák. Kolikrát to mám říkat?
Kolikrát to mám říkat, řekla? Mega velký paneláček. Tak. Nestihli jsme rozbalit tohle. Tyhle puclíky jsme nestihli. Další pucle jsme nestihli rozbalit. Další pucle jsme nestihli rozbalit. A tohle budeme s Ajkou za chvilku skládat mimo video. Neházej. Promiň, promiň. A tohle to je prosím pěkně co? To je oklíšení, pak to budeš ty oblíšet. Prý já to budu uklízet, jak už ví, jak mám v plánu dělat z toho bordel všude tady po baráku. Tak, a teď ukaž, co to dělá, když to roztahuješ. O, cože? To je chemie, hošku, to je chemie, ti říkám. Ale ne, Ajka se dobývá do dalšího, to není dobrý. Počkej, máme ti to vyndat, než to... No, tady máš, to stačí jedno. Tady máš druhý, nedávej to do sebe. To můžem. No ale pak už se to nerozdělí, Ajko, nedávej to do sebe. Počkej, to je moje. Cože? Ty jsi drzoun. Tak, Arianka našla tu nejlepší hračku. Ona říkala, že nejlepší jsou ty líčidla a ta koupelna, ale řekl bych, že tohle je zajímavější. No to víš, jo, to můžeš trhat, roztáhovat, dělat bordel, lepí to. Takže vás máme na tady kemp. Přihlašujte se dole v popisu pod videem, máte odkaz. Náš merch najdete na enjoythemoment.cz, sleva tam má, stáhně tam má slevy na polštáře a na další svůj merch. My se s vámi loučíme, pozdravujte mámu a čau. Nestrácejte ponožky a dávejte lajky. A dávejte lajky a natáčejte ponožky. A natáčejte ponožky. Nestrácejte čau. Ponožky. Čau, natáčejte ponožky. Juhu. Wow! Mám ponožky. Barevný tvár. Co to je? Tak mějte se hezky. Pa, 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 pa. Máme jde na nechty. Běž na nechty. Yes.